Teďka je plus minus půl šestý a já vyrážím na Hlavák, odkud budu vyrážet vlakem do Mostu na Sinetiu. Hele, když... Ať ji můžu použít, protože nemá copyright. Hele. Ahoj. Vítejte u jízdy na Českými drahami, kde můžete vidět, tak podle tady toho obrázku, tu můžu sedět já, protože jsem tlustý jak prase. A když se jezdil na Geekem, měl jsem humul, takže de facto tady jsou dvě vyhrazené místa speciálně pro mě. Protože jak vidíte, když si takhle sednu, co to je? No to je ta boule, co je tam, takže já tu sedět můžu, aby ne. A proto je výhoda být tlustý. Jsme v díře. Jsme dorazili do Mostu na Cinetube. A jak daleko jsme, Jirko? Já nevím, kousek. OK, Cinetube už skončil, momentálně míříme se někam najíst, ale tam teď konečně vypadneme na vlak a pojedeme zpátky do Prahy. Cinetube. Jak jsem naposledy říkal, že ta akce upadá, tak nevím, jestli to je zrovna pravda. Sice jasně, některý youtuberi od tamto odcházejí, ale zase tentokrát tam byly úžasné filmy a myslím si, že tady ta akce bude mít ještě hodně co nabídnout. No, to by bylo pro dnešní video všechno, ohodnoťte video pařečným palcem, popřípadě dole v komentářích zanechte nějaká vaše moudra a u dalšího videa čau a Alonzy.